Ahoj děti. Jsme na straně nadepsané šest prázdný čtverec. Pokračujeme čtvrtým cvičením. Otvírám čtvrté cvičení a vy víte, čím začínáme nejdříve. Ano, přečtením zadání. Tak prosím, přečetli jste prohlížej a napiš prohlížím tady ty motaniny, podívám se radši na animaci, abych věděl, co s tím. Tak, tady vidím něco červeného, něco modrého. Nejdříve doplníme červený rámeček a ona se tam objevila červená nula. Tak ji asi do toho rámečku zapíšeme. Aha, a teď se asi objeví něco, co máme zapsat do modrého Jo, to je dvojka. Takže tam zapisujeme dvojku. Aha, to se nám ta čísla takhle popletla a my je máme rozeznat. Tak to bylo. První, to byla první úloha a teď druhá úloha. Tak začneme asi ano, červeným rámečkem, co pak tam je červeně, vy už to vidíte. Ano, pětka, takže zapisujeme pětku, pěkně, krček, bříško, čepička. No, a vy už říkáte, že vidíte modrou. Mhm, ještě se nám zvětší šestku. Tohle to určitě zvládnete. A zvládnete i zapsat tu šestku. Tak, co tam máme dál? A pozor, tak tady se spletla tři čísla. Tak červená, co to je? Šestka zapíšeme, pěkně v klidu, dál, modrý rámeček, ano, modrý rámeček, modře je tam, které je číslo? Čtyři, vidíte ho? Tak, teď se nám zase schovalo, ale my ho zapíšeme, no a ještě zelený rámeček a objevujeme zelené číslo, to je co? Je trojka. Takže ještě zapíšeme. A já si myslím, že na vysvětlenou to bude stačit. Tak, vy se díváte, prohlížíte si vždycky ten rámeček. Červený, tady je červené číslo, zapíšete, co tam vidíte. Nula modré číslo do modrého rámečku. Rozumíte? tak si na chvíli přerušte video a celé cvičení dodělejte. Výborně, hotovo, tak ještě společně červeně, tady pětka, modře šest a tady červeně zase šestka, modře čtyřka, Zeleně, trojka a tohle jste dodělávali sami. Tady byla červeně velikánská jednička, modře zase šest. A zeleně, takhle tady ležela dvojka. Máte? Pro jistotu se podíváme na řešení. Myslím, že to máme úplně stejně. No a hlavně, jestli jste popletená čísla objevili vy. Ano, skvělá práce!